ครับPozdravím vás u tohohle videa. Dneska to bude ten Lucky Patch, jak jsem vám slíbil. Takže tady máme Aptoid a napíšeme s tom teda Lucky Patch. Dali jste těch 12 lajků, tak jsem se rozhodl teda, že to, no. Lepší, tady ten je lepší, takže se instalujeme. Tak. Přesto nainstalovat. Tak. Dáme otevřít. Ano. Ne. Ano. Až to budeme mít, tak si to hned odinstaluju, takže jako stejně. Jo. Tak a dáme si SurviceSurf, dáme nabídka záplat, vytvořit, tady dáme soubor a přesto. Teď nám to chvíli bude trvat, ale my to vydržíme. Aktualizovat. Tak se nám to bude aktivovat. To bude chvíli trvat, ty krásu. Tři z šesti, takže ještě nám zpěřmou půlky. Lalalalala. Necháme to doběžet tady před vámi, nebo to mám stopnout? To asi stopnu a potom se vám ozvu. Tak už máme 6 ze 6. Teď se nám to ještě bude načítat. Tak tohle se nám vždycky laguje. To je vždycky, to je takhle na schvál, to takhle dělá. To není žádný lagy, to nejsou vůbec. To není lag. Už se to načte. 7, 8, 9, 10, tak. A teď už to je. Ty kráso, dělej. My to jako chceme už udělat. Jo, dobré, máme to. Teď dáme jít na soubor. Dáme nainstalovat, ano. Tak. Probíhá instalace. Tak až se nám to nainstaluje, což bude za chvilku. By mělo teda být aspoň za chvilku, myslím. But. Aha, tak. Zkusíme to ještě jednou. Na to stopnu. Tak, už se nám to udělalo. Dáme teď odinstalovat a nainstalovat. OK. Tak odinstalovat a nainstalovat. Ach jo, jestli to nebude fungovat, no. Doufám, že to teda bude fungovat. Mělo by. A jo, funguje to. Tak na tři hip hip hurá, hip hip hurá, hip hip hurá. Tak ty dáme otevřít. Tak, nebudem strávat radši na hlas.
Tak ono se nám to zatím načte. Což taky chviličku trvá, ale jen chviličku. Já to nám z toho chce věk. Jasně. Dobré. A teď narazíme, aby to tako, ty vogy, my jsme rád od začátku, takže když my umřeme, musíme dodělat ty věcičky. Jo. Teď se musíme zabít. Jo, ne. Až tady se můžeme zabít. Cože? Tak až za tím mostem se můžeme zabít. Takže teď se můžeme zabít. Jo, dobré, teď jsme se mohli zabít. Konečně. OK, to je rekord teda. Dáme plus a tady už to mám, takže si dáme tohle. Uložit platbu, ano. Tak máme jedno, dáme druhý. Aha. What the fuck? Tak budeme to dostávat teda po tolika. Ono se to otočilo, ono se to dělá teď po tomhle, takže to budeme jako dělat takhle. Chápete? Nám to tam přibývá. Hop. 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 Můžeme si vzít i nějaký ty klíče. Bychom jich měli hodně, kdyby jsme umřeli. To by bylo geniální. Tohle video bude takový jako další, se dá říct. Všichni máme 3905. No a já se s váma loučím, nezapomeň dát like a odběr a já se těším teda u dalšího videa. Čau čau!